České barvy na Rally Dakar 2019 hájel také Motor Racing Group tým. Hlavní manažer Ervin Krajčovič. Ervine, jaký byl Dakar? Zdravím tě. No tak jako každý Dakar, na nás připravili spoustu hezkých chvilek, byl náročný. Nicméně řekl bych, že podceňovaný Dakar 2019, kdy byly trošku pochybnosti o tom, jestli bude plnohodnotný, tak se vyvrátilo hned první tři dny, kdy závodníkům dělali největší potíže, takzvaný feš-feš v Dunách, který byl nebezpečný a nejenom nebezpečný pro jezdce, ale nebezpečný pro techniku, což se potvrdilo, protože po pátém dnu bylo nějakých 25% závodníků vyřazeno díky tomuhle povrchu feš-feš, což je pro neodborníky taková hladká mouka, v který se jede třeba 6 hodin a není vidět na krok. Je to pravda, v Africe se tomu říká feš-feš a vžilo se to i v Jižní Americe, je to takový jemný cementový téměř prášek. Tak, přesně tak a bohužel na to jsme dojeli i my. Můj největší nebo jedno z největších želízek Tomáš Kubina, který vlastně první 4 dny bojoval o první až třetí místo, což pro Jihoameričany byl okrutný šok, tak bohužel na tenhle feš-feš dojel, protože jsme zničili dva motory a bohužel ta konstrukce té naší čtyřkolky do tohohle terénu prostě nebyla připravená, no. Takže jsem z tohohle důvodu byl hodně zklamán, ale myslím, že na všechno nahradil Milan Engel a Oli Roučková s Danem Zelenkou, kteří přivezli nádherný výsledek, Milan 15. místo, což je historicky jeden z nejlepších výsledků, a Dan s Oli na Kenemu Maverickovi dojeli do cíle, takže za tohle jsem velice rád. Takže abychom přiblížili, Milan na motocyklu a Olinka se svým navigátorem na bugině. Ano, takhle jsi to přesně upřesnil. Nicméně měli jsme teda, jak jsem říkal, Tomáše Kuběnu ve čtyřkolkách, který nedojel. A pak ještě Milan má parťáka Španěla Juana Pedrera, který taky z technických důvodů nedojel. Takže nechci jít 50 na 50, ale hájili jsme, myslím, barvy nejenom týmu, ale České republiky, nejenom my, ale byli tam kamionáci a autaři a další motorkáři, takže myslím, že jsme zanechali stopu, myslím, kvalitní. Co naše velvyslanectví v Limě? Tak tím jsi mě nahrál a chtěl bych poděkovat panu velvyslanci Pavlu Bechnemu za vřelé přijetí na začátku celé soutěže a za super fandění během soutěže, hlavně na pódiu, kdy tam byl s českou vlajkou. A musím říct, a říká se veřejně, že česká ambasáda je jedna z nejhezčích ambasád v Jižní Americe, takže bylo to krásný, vážíme si toho a zdravíme pana ambasadora tady z Čech do Limy. Tak to se tady v Poslanecké sněmovně hezky poslouchá. Takže Ervine, já ti moc děkuji za to, že jste hlavně hájili a uhájili české barvy a hlavně, že jste se vrátili v pořádku taky do České republiky. Já děkuji a věřím, že když si pán Bůh dá, tak se rádi připravíme na další závody a Dakar 2020.